de benzín a partir de skoro hned.
teto. Šubina. Jo. Pojďme. To jste vzali. Točíme. A druhou musím točit. A ta svíčka hází, to jsem si jistý, 100%. Tak když je nová, tak by měla. To jsem měl ještě v bobetě. Jo, tak já jsem okrát z pucha, když mi nejezdil fichtru, tak jsem to dal z pucha, protože tam vím, že fungovala, protože byla nová. To byla v tom fichtru. Ta hází 100%. To se musí vydechcat. Ochčím si. Mezitím píše pryč, to řeknu. Problém. Tady jiskra hází. Tady ne. To je teplý, studený. Takže vyměníme cívku a zkusíme, zda to už bude. Takže budeme vydávat ten motor. Co? Ale nezapomeň, kam to patří, ale. Proto ty mám rovnou položenou. Pane piču. Není 8? Tam je v deviu. To je 8. Říkáš, že to je 8. Mají držet? No, drž. To je takhle, tady to bylo tady. Píčo, pojď to sem. Leží tam. Já se zakouká na ty. Jedna osoba, 2 osoby. Michal, no. Teď jsme tam dávali teďko novou cívku té 4kolky. No, A pořád hovno. furt. Jo. Tak je to píčo. Ono je všechno vyměněný, ne? Kabely. Z každý kabílek jsme zkoušeli, jestli jako vede. Každý kabílek vede, vole. Takže táta říkal, že si to vysere, že mi to nechá, vole. Takže já mám chuť, tak dáš všechny plasty pryč, vytrát všechny káble, najít nějaký schéma a udělat to od znova, vole. Jenom takový ty základní věci. Kostra. Kostra musí jít a jako na světla se vysrat, ty se třeba dopojí příště. Jen to prostě musí hádat jiskru skurvenou. Zde. Počkej. Můžeme to vytáhnout. Co potřebujeme? Vytáhnout teď matku. Tam spadlo, jo? Jo. Tak už nepotřebuji. To byla k čemu? Jo, k nádrži. Ej, na stranu hodinu. Dáme nový srdouč.
Ani hovno. Pořád. To cívko nebylo. Teď mi aj přijde, že jako ještě míň. Že minule to trochu bylo, teď on to nedává vůbec, takže to na tu starou. A co třeba, že by byla na píču 5, vole? Dobrá, vole. Já nevím, vole. Musíš zkoušet nějaký píčoviny, vole. A proč ty kurva, vole, jsem zapomněl. Co? Sportovní rezervu. Já si myslím, že musíš dát i ty, ne? I ty kontakty vyměnit na těch. Nemusí. Když to prohodíš, jenom to, tak nemusíš, Honza. Nevíš, vole. Co? Ty čupko, jedna vymrdaná, vychcípaná, vole. Co se stalo? Máme šťávu. Nemáme šťávu, vole. To je mrzké. Takže kvůli tomu to bylo, vole. Máme, svítí. Máme? A?
benzíny. Mě vyčistí krv. Udělám navíc videí, jo. Díky. Pojď pod to nějaký kýbl. No. To tam buď tohle. Vyčuval se. Já jsem hodil ten tvoj šroubovák. Nevím. Není u tamtý? Ne, ty jsi měla pak v ruce. Ne, tam. Nevím, co s tím je, kurva. Jsou prostě, Nevím, že funguje tam ta cívka. jsou prostě javy, vole. A cívkou to tím pádem není. Když už ani nechce tady tam, vole. Já vidím, že tam spolkat. Když chceš spolehlivou motorku, nekupuj si javu. Ale ne. No. Diapoly jsou na tom 3x lepší. Ne? No, taky ne, vole, čo poslouchal. Ten říká, že jsou jednodušší právě Diapoly. Jo, no, ale víc jsem domrdal ty kolečka. Pak jsou to 107. Když to podíváš, tak když prostě najdeš takhle motorky a snažíš se rád oživit, tak prostě nějaký hodiny na to musím dát, protože prostě se vždycky na tom něco dojebe. Můj fichtu, ale ten s tím byla straní pořád teď. Větší. Teď jednou za čas, vole. Je s tím ještě větší straní. No, protože jsem tam dával kolečka, To vole. jsem to kurva toho. Zrubu skurvení, vole. No to kurva, no to to drž. Fichtu taky. Vždyť jezdí. Ty vole. Tam je velčů na to. Čere, tohle. Šum. Pěkný sraček. Máš to něco ve spreji, vole, abych to vystříkal? Nemám. Něco. Tam to mám. No právě, já to vylevu tam tím, vole. Nemám IQ vynálezce ani za jménem CFC, však mám rád hudbu, což je myslím povahový klad. Pracujem ani nemrknem, když rýsujeme za prknem, tak není divu, že si chceme taky zaspívat. I když jsem v jádru technokrat, na banjo umím zavrnkat, můj kolega zas na kontrabas slušně basuje. Tak přesto, že jsme vzdělaní, teď klidneme si do dlaní a budeme všichni rád zpívat, kolik nás tu je. Čistý jako prdelka dětská, vole. To 100krát lepší je to. Aha, ten druhý. Jo, Ten druhý, že ty píš. já jsem ho zkoušel. Musíš to na to, ne? Jak je to? No takhle. Takhle, no, prostě nějaký straně to půjde. Kompresor z toho máme, vole. A hovno. Není to tím, jak jsme to nedotáhli, ty šroubky tam. Nevím. Bude.
Nazdar. Je přivázaný nějaký kabel. Ukáž. To jde odsud. A tam ten nevím, odkud jde, vole, takže... Si dotáhnu šivky. On jako kostra to vypadala, vole. Takže to vypadalo jako, že je daný jenom jako do rámu. Pes, motorka.